Takže čus, já jsem dalšího videa. Je to z Minecraft miniher, je to z minihry Get Down. A jelikož jsem tam s tím před začátkem, tak mapa už začala. Tohle to je mapa Shroom, tam ty dvě jsem si nevšiml, co budou. Mapa Shroom je celkem dobrá, ale já na ní neumím hrát. To vás upozorňuji předem, že mě to moc nejde. Je to z minihry Get Down, nevím, jestli už jsem to říkal. Jasný. Bobo je hned mrtvý. Bobo, uklidni se hlavně. Hlavně klid. A žádný moc velký rage. Vidím nějaký kojiny poblíž, nevidím, skočím sem. Tady hodně málo vidím kojiny. Je to na serveru, ježiš, teď jsem to zapomněl. No to je jedno, každopádně server, budu tu mít IPinu na něj v popisku videa. Moc díky Afimu. Protože ten mi tenhle ten server poradil. A já jsem zase mrtvý, dobrý. Kdyby mi ten server neporadil, tak bych nejspíš o něm ani logicky nevěděl. Dík. On mi ještě pomohl takhle. Tak to je jiná. Tak to je jiný kamarád, tohle to. Dobrý, no ale já jsem se zabil. Tak OK, no jdeme znova. Zkusíme to sem na ten blok. No dobrý, no. Teď aspoň vidíte, jak já jsem dobrý v parkouru a kolik hodně peněz mám. No 197, no to je hodně peněz, panečku. S tím to určitě vyhraju. Nejvíc peněz na serveru, fakt, že jo. Tak teď se trošku porozlídnem. Dobrý, jsem mrtvej. To bude hodně teda drsný video, protože furt budu umírat, akorát. No jasně, ještě mě tady schodí nějaký pitomec. No a už je dole. Já taky dobrý. Forest, jo, super, tak tady doufám, že jsem první, kdo tudy jde. Ano, no, Bobo je první. To je můj diamant, tyž mi jde. Tak nic, tak to mi trošku nevyšlo. Na to, že Forest je moje oblíbená mapa, tak vám to pěkně předvádím tady teda na té mapě. Dobrý, jsem sklouzl, ale přežil. Tak on se chci dostat k těm coinům, co jsou tady. Yes, jsem tam, mám je. A tam je vzadu diamant, ale ten já radši nebudu riskovat. Přežiju, přežiju, super. Moje kojníky. No, já jsem zase mrtvej. Tak to je na nic tejto. Get Down jsou moje jako nejoblíbenější, je moje nejoblíbenější minihra. A moc jí neumím a teď zase jsem plně role. Tak dobře, no, tak teď jsem zmáčkal špatný čudlík. Dobře, jak jsem ho neschodil, ale já jsem zase spadnul. To se mi teda moc nedaří. Afi, jestli se díváš, což asi budeš, protože ti napíšu, až to vydám, ať se podíváš. Aby si viděl, jak Bobovi krásně jdou Get Downy. Doufám, že nebudu mít fall. Dobrý. Mě to nevadí, že jo. Proč nemít? No, že jo. No. Proč mi spadnout? No. Ty Get Downy mi dneska nějak nepřejou. Oh, diamant, ten je můj. Přežiju to, přežiju. Yes.
Coiny je taky moje. Tak sice jsem se zabil, ale jsem taky zabil. Ne, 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 to bylo sakra. Kolik máme? 380 coinů, to není moc. A není to ani málo. Teda je to málo, ale pro mě to není málo. Dobrý. Já si budu 400 coinů, tak to bude zázrak. I když jednou se mi to povedlo. To jsem měl nějakých 500 coinů. A jelikož tam byli hackři, nebo nevím, jestli tam byli hackři, ale asi jo. Tak jsem to kvůli tomu lívnul. Takže mi to bylo moc k ničemu. Je, jsem si našel toho bloku tam. No, tak to bude něco. Já jen doufám, že jsem slyšet, já jsem si to nějak ani nevšiml, ani neskoušel, měl bych být. No dobrý. Dobrý, já nevěděl, jestli se špejcnu, ale dobrý, naštěstí to nějaký typek dohrál. A zase ten samej. Tak co tu máme za mapu? Počkej, to už byla třetí, jo. Mně se zdalo, že jsem hrál jenom dvě. No tak ok, no. Tak si koupíme tak nějak to nejlevnější, dobrý. Já nemám ani na těch ty. Za zbytek si nakoupím levely. Dobrý, no, mám 7 levelů, tak to nebylo za zbytek, ale to je jedno. Jo, enchantovat jsem chtěl, když už mám ty levely. Něco na meč, prosím. Sharpness 1. Já to možná nebudu zkoušet, jo. Úder, to je lepší než sharpness, ne? Jasně, já už nemůžu enchantnout první. Omlouvám se, že jsem takový to protection 1 mi stačí. Další protection 1. Nechci aqua infinity. Dobře, to už si vezmu. A to lance taky můžu vzít. No tak tady koukám, že jsou diamantiáci, diamondiáci. Tak to si dám na jedničku, to si dám na dvojku. Chci si koupit luka s bombou. To většina hráčů nemá ráda, včetně mě. A kdo pak to tady je? Někdo nevybaven, co? Jak to, že já nemůžu hitnout? Já nemůžu hitnout. A zabil jsem ho, to vypadá. Ne, nezabil, nezabil, sakra, sakra. Jak to, že mě zabil, co? On měl zameč. No dobrý, no. Tak já se připojím na jinou hru a ozvu se. OK, připojil jsem se na další lobby. Hlasíme pro mapu Forest, Sea, Shroom, Pac-Man, Halloween, Easter, Christmas Beach. Asi tu Shroom zvolíme. Co to hraje za hudbu? To je ze serveru. Zase nikdy nevšim, že hraje na serveru nějaká hudba. A letím. To už asi nestihnu, co znova. Já rád začínám hru v tom, dole. Letím. Pac-Man, tak tuhle tu ne, minihru mapu já nemám rád. Dobrý, tak jsem dole hned. Hej, zabil jsem ho, super. O, Emerald Block, ten chci. OK. Je už horší, že já už nevím, kudy jsem šel předtím. Tam byl někde ten Emerald blok. No ale já jsem samozřejmě už nedostanu, že jo, proč by Bobo neměl umřít. Řekněte, proč sakra by Bobo neměl umřít, když je ta možnost.
Skojníky, pojďte sem. Pojďte, dokud se Bobu vydaří. Cože? To se nepřežil tohle, to jo. To bych se hádal. Ježiši. Emerald to tady na serveru přidává tak nějak nejvíc coinů. Teď tu mapu já vůbec nemám totiž rád, Pac-Man. To nepřežiju, tam je ten blok. Tam ani nedoskočím, podle mě. No, zaskočil jsem, ale nepřežil. Ach jo, bobu. Jsem dostal nápad celkově schodit tohohle hráče. Pa. Ne, jsem si měl rozeběhnout, já chtěl ten diamant. Kudy jsem to šel, lidi, kudy. Rychle, dokud tam ještě bude. No, tak ten už to nebude. Já bych už to dokončil, tuhle mapu, tyko je forest, pokud se nepletu. Mhm. Dobře, nebudu úchyl na diamant. Dobré. Já jsem spokojený. Dnes jsem spokojený, jak je chovej. Co? Diamanty? Nejsou už. Tam je. Dole. Dobře, už není. Ježiš, já jsem mám zmačku dvojitý Včko. Já jsem si chtěl ještě trošku zregenerovat a pak tam teprve skočit. Tak jo lidi, já to určitě vyhraju, podívejte se, kolik mám coinů, podívejte se, jak jednoduše Bobu sbírá coiny, jak je Bobu úplně šikovný na to sbírání těch coinů. Diamant, ten chci. Ten chci, ten diamant, lidi, věřte mi, že ho získám. Zregeneruji aspoň na 4,5, na 5 hapek. Nebo na 4 zvuky stačit. Yes, máme diamant. Tamhle je zároveň coin, ten bych si mohl rovnou taky vzít, nemohl. Dobře, beru to zpět. Počkej, zdal jsem to nebo dobrý, není tady. Já mi se zdal, že je tam napsáno AFI. CZ. Taky jsme hráli s AFIM před chvílí. Ale nenatáčeli jsme, protože psal, že na Skype nějak nemůže. Dneska už, protože už bylo pozdě. S čímž souhlasím, že je pozdě, ale není úplně tak pozdě. Ne. Bo. Proč by Bobo? Neměl umřít, když to jde, že ano? Dobře, tak teď se nezmačkl mezerník pro jistotu, nebo zmačkl až pozdě. Coiny. Doprčic. Já řekl doprčic, jo lidi? Jo, řekl jsem doprčic. Ani jsem nechtěl říct žádný jiný slovo. Prostě jsem chtěl říct doprčic, tak jsem řekl doprčic. Cože? Ono mě to zabilo. Dobře, souhlasím s tím, spadl jsem. Ach jo, tam na tom serveru jsou občas bugy, ale ty konto bugy nejsou, ty konto je to, že se mě nedaří. Dobrý. Vždycky, když jsem hrál, tak jsem na týhle map... Jak jsem na týhle mapě dostával nejvíc coinů. A teď to tak nevypadá. Uf. Co si děláte srandu? Kousek od coinu. Kousek od coinu, to někdo dokončí. See you. Teď to vypadá zajímavě. To jsme hráli předtím, že jo. To taky nemá Bobu rád.
Přežiju to? Jasně. Já teď budu trošku takový rusher, zkusím to dokončit co nejdřív, bez smrti. A to se mi nepovede. No, co říkám. A byl jsem nejníž, myslím. Sakra, jsem chtěl zhodit a nepovedlo se mi to. Ach jo. Už kašlu na rašera. Hej, jak jsem myslel, že mě schodí. Děkuji, že schodil mě, ale jak jsem myslel, že umřu, tak jsem to chtěl říct. Ale jako dobře mě nahitoval týpek. Doskočím tam, nedoskočím. No ale doskočím úplně dolů, proč ne, že jo? Já myslím, že už to asi ani nemá cenu. Máme ještě výjimku jinou než tu minulou mapu. Ty kondy by to někdo dokončil. A já bych nenatáčel, tak bych to lívnul. Protože bych věděl, že to nemá cenu, a když natáčím, tak to lívovat nebudu. Zkusím přežít aspoň chvilku v PvPčku. A ještě tady zkusím získat nějaký ty coiny. To je blbý, že to jenom Optifine. Good. Tamhle je Emerald Block. Doufám, že to jako nikdo nedokončí. To budu potřebovat hodně životů. Já se bojím, že to dokončí. To jsem... Já to om... Já jsem omlal zvláčku dvojitý V. To jsem nechtěl. Lidi, proč já jsem takový vůl? Dobrý. No, tak teď ztratím ještě víc coinů. Tak dobře, nebudu mít ani přes 300. Kolik má tady někdo? Tady to nepíšu, aha. Je to tak, ne, se nedočtu. 9 nakupovat nejlacněji lidi. Abych měl aspoň 10 levelů. Dobrý 14 levelů, za to už by se možná dal něco enchantnout. Jasně, a enchantnout, tak on už bude enchantovat. Sharpness. Obrana protection 2. Fire protection, to se mám radši fire protection 1. Protection 2. Protection 1. A teď si tady dáme 1 až 6. Feather falling by se mi mohla hodit. A už nemůžu znovu, že jo, ne. Kolik stojí luk, že jsem si mohl... Aha, no. 50, tak nic. Tak jsem se nemohl koupit. Dobrý, volbo spadne, proč ne, že ano. Sharpness 4, Fire 2, tady někdo má. Tak to si běžte vyspat, lidi.
5 sekund, skočme. 4, 3, 2, 1. Dadá. Jdeme utíkat. Lidi, proč mám takový lagy? Ježiš, je tu někdo bez brnění úplně úplně, ale úplně. Už jeden koukám dýdle. A já jsem mezi sedmi, co ještě žiju. Já tady zkusím ten tak opatrně. Pozitivní je, že tak už žiju díl než tu předchozí hru. Já bych se mohl logicky schovat, ale to já nechcu. Tak se mě zabil. Já jsem se nemusel bránit, on by mě stejně zabil. Tak já si mrknu, jak dlouho nahrávám. No, uvidíme. OK, jak můžete vidět, nahrávám 21 minut. Já si myslím, že už by to stačilo, takhle to těch 22 minut. Já to ještě se stříhám, takže z toho bude asi ve finále nějakých 22 to čekání. Asi 21 minut možná. To ani ne. Možná letní kolem těch 22. Tak jo. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like. Budu za to opravdu rád. Já se vás budu těšit příště videa. Z nějaký jiný minihry, možná s Afim zítra nejspíš, až budu natáčet. Takže se můžete těšit na video s Afim, s tím takovým tím týpkem, za kterým, který už se mnou natáčel, asi ještě podle mě ne. Takže já si myslím, že už by to stačilo a ahoj.